Takže třeba 100 metrů, abych si to představil, může trvat hodinu, ale i dvě, ale i tři? Hele, na Annapurně, já řeknu postup, když jsme šli na Annapurnu. No, byli jsme aklimatizovaní taky z Lhocé, kde jsem zvolil aklimatizaci, protože Annapurna je objektivně strašně nebezpečná. Strašně moc mrtvých tam je. Kvůli čemu? Laviny a padající séraky, to jsou ty kusy ledu a to je objektivně nebezpečné. Tomu se říká objektivně nebezpečí. To byla tvoje poslední, ne? Ne, předposlední. A my jsme potom teda postavili první vejškový tábor, nakonec v 6000 a vrátili jsme se a pak už jsme šli pokus na vrchol rovnou. A takže jeden den ze základního tábora do prvního vejškovýho, první vejškový jsme už vynechali, šli jsme rovnou do druhého vejškovýho. To byl jeden den. Pak jsme šli do trojky, ale spadla tam obrovská lavina v době, kdy jsme se tam pohybovali a nás tam bylo 30 a 23 lidí řeklo, že na to kašlou a že jedou dom. Zbalili to a odjeli a my jsme tam zůstali v 7 lidech, jsme se přemlouvali, že to zkusíme, jako přece jenom bychom. A druhý den jsme do toho šli znova, vylezli jsme do třetího výškového tábora, následující den jsme vylezli do čtvrtého výškového tábora, 250 metrů za den. Další den jsme vylezli opět 250 metrů za den jenom, protože byly strašné podmínky, do pátého výškového tábora. Tam jsme postavili ten poslední tábor, to bylo ve výšce 7000 metrů. A druhý den jsme chtěli jít na vrchol, ale protože to počasí nebylo nějak extra dobrý, tak jsme se rozhodli, že nepůjdeme druhý den ráno, ale že půjdeme ten samý den večer. A v 9 hodin v noci jsme zahájili výstup a poslední kilometr jsme lezli vlastně non-stop 12 hodin a v 10 hodin ráno jsem byl na vrcholu. To tam je ten nádherný záběr. Takže my jsme lezli, tam jsem seděl, já jsem tam byl sám v tom okamžiku, a tak jsem seděl rozkročmo na hřebenu, a abych udělal fotku, tak... Máš to někde? Je to někde, to najdeme na internetu, ne? Já si myslím, asi jo, já si myslím, že když tam nebo na webu klikneš na Annapurnu, takže to tam najdeš. Koruna Himaláje. To bychom se možná bychom mohli projet i celý to, jak to vlastně vypadá, jak tam jsou ty hory. Tady jsou... musíš dolů. Tam. V levé části bude Annapurna. Jo. Tak. 8091 metrů. Jo, tohle je pátý výškový tábor. To vypadá jako, že to musí každou chvíli utrhnout. Ono se to utrhne. Teď už to tam není. Teď už tam není, protože tady odsaď právě padaly ty obrovské laviny tam dolů na nás. Jako. No to vypadá, že už jako je na cestě, že už se to hejbe. No, však to je odtrh, který opravdu každou chvíli hrozil zřícením. No. A tady, když naroluješ dolů, tak tam možná budou nějaký fotky. Ne, tady, jak byla ta levá... Jo, tady nejsou. Ne, nedá se tady někde na to kliknout? No. To je jenom čistě úvod. Tak zkus napsat Radek Jaroš a Annapurna, jestli tam bude ta fotka. Já si myslím, kdybych to měl v ruce, tak to asi najdu, ale takhle. Jo, tady. Hned ta třetí. Jo. Tohle je ta lavina, jak jsem říkal, že tam spadla. Byla z toho nějaká tlaková vlna? Hele, z tohohle byla. Ono ještě v noci, po pádu téhle laviny, tak my jsme... tam bylo hrozný počasí, tam furt okolo padaly laviny a strašně tam skučel vítr a bylo to jak v hrozným filmu nějakým. A teď já jsem si říkal, prdele, tohle to už není vítr, to je něco jiného. Tak jsem se jako v noci klekl na kolena, rozepnul jsem zip a podíval jsem se za sebe do té stěny a teď jsem viděl, jak se tou tmou proti mně valí obrovská hradba sněhu a říkám, ty vole. Tak jsem vlezl do vody, říkám, trávo, lavina. Sedli jsme si takhle zády k tomu, k té stěně a teď jsme čekali, kdy to přijde. No ono to nepřešlo, jenom nás tlaková vlna chytla. No ale ráno, když jsme vstali a viděli jsme, tak 100 metrů vedle našeho stanu byla kilometr dál čára laviny, která proletěla okolo. A to byla tahle jako jo. A to byla sranda, fakt, no sranda. Teď sranda, že jo, že vylezeš v noci, teď vidíš, jak se to na tebe valí a říkáš, ty jo, tak si tam tak sedneš a čekáš, no. Osobně teda jako v lavině si nikdy nebyl, ne? Nebyl, naštěstí musím zaklepat, jako, že jsem... A protože to bych asi nebyl tady. A potom si ještě usnul, jako, že tam koukáš na lavinu. No, tak ono moc tam nespíš, to jako... Jako já si ani říkám, že se tam nedá spát, jako když tam skučí furt vítr, že to není úplně... Ale ne, jako... tak každý to má jinak. Hele, můj, jeden z mých spolulezců, Zdeněk Hrubý, ten tam spal vždycky jak mimino, jako jo. To... Ten to byl zase takový, že... Ten si přijel odpočinout z práce nedovolenou. Každopádně, když si pak po téhle fotce slejzal dolů, tak se ti stala ta tvoje příhoda s tou nohou, ne? Jo, tam jsem omrzl, no. Což... Jak se to přehodilo? No tak víš co, jak jsem říkal, my jsme šli nahoru, vlastně lezli 6 dnů non-stop. Jo, lezeš dehydrovaný, protože i když si ráno uvaříš, večer si uvaříš, nedostaneš do toho těla tolik tekutin, jak bys potřeboval ideálně. Seš dobře aklimatizovaný, což znamená, že máš namnožený červený krvinky, což ale znamená zahuštěnou krev. Takže dehydratace ti zahuští krev, červený krvinky namnožený ti zahustí krev, tím pádem se samozřejmě hůř prokrvujou ty periferie. Je ta fotka tady vedle, ty nohy, jak jsou? Ty vole. Ten můj parťák byl takovej třeba pomalejší, takže já jsem někam vylezl a on přišel za 7 hodin. A já jsem 7 hodin stál na místě, bez pohybu a téměř. A čuměl dolů do doliny, kde je, jako jo, takže to se taky jako ti nepřidá. Mě natekly trošku ty nohy, tím se zase snížilo to prokrvování končetin. Navíc jsem měl z nějakého důvodu mokrý ty boty, takže ty izolační vlastnosti se ztratily. Je paradoxně, já jsem v tom posledním vejškovém táboře, co tam byl, když jsme tam kopali, já to mám dokonce možná nafilmovaný, tak říkám Trávovi, Trávo, to je sranda, že máš nohy, že člověk má tady nohy furt jak mrazáku, věď, a přitom už mu to vůbec nevadí. A bím a 24 hodin na to jsem zjistil, že to vadí. To je tahle ta fotka, protože takhle, když jsem sestoupil z vrcholu Annapurny do toho posledního tábora, čekal jsem tam na něj zase, tak jsem sundal boty a najednou koukám, říkám wow, říkám, to asi nebude dobrý. No. Takže jsem začal obolávat, měl jsem satelitní telefon, tak jsem konzultoval tady s Laděvnoskovým, což je doktor, který se mnou byl na vrcholu Everestu a má zkušenosti s tím. Tak jsem to s ním konzultoval, co a jak, no a bylo jasný, že musím za jeden den, to, co jsme lezli nahoru 6 dnů, tak já jsem sem vrtulník nepřiletí, takže já jsem se musel dostat do základního tábora, což znamenalo 3 kilometry převýšení a lezli jsme to nahoru 6 dnů a já jsem to musel seběhnout za jeden den, druhý den, protože omrzliny se ti začnou projevovat, že se ti začnou dělat plichejře, tady na té fotce to je vidět a vlastně tím by to bylo ještě sadističtější, ještě horší. Takže já jsem fakt to nakonec se běhl za jeden den, no a tohle už jsem v Katmandu v nemocnici. No. A cítíš to teda, když jsi říkal, že jsi sundal boty? Pak už ne, pak už jako to není bolest, to už víš, že to je průser. To je síla. A i když jsi jako někde tam, jako říkáš, že stojíš a čekáš na kolegu, až doběhne, nebo až prostě dorazí, a to jsi to necítil jako třeba, že prostě... Ne, to cítil, jak jsem říkal, jo, že jsem mu říkal, hele, to je sranda, že máš nohy jak mrazáku a přitom už jsi tak zvyklý, že ti to ani nevadí. No. Ale ono to vadilo, ale ty o tom nevíš, no. To je hustý. Ne? Protože na ty nohy nevidíš, no. Líbil se vám tenhle podcast? Pokud jo, tak klikněte na odebírat tam, kde jste ho zrovna poslouchali nebo kde jste se na něj koukali. Ať už to byl YouTube, televize Seznam, anebo nějaká vaše podcastová apka. No a když už jsme u toho sledování, tak rovnou můžete jít na náš Facebook nebo Instagram. Jsme tam jako brocast.cz a tam dáváme vždycky nejnovější informace, nový hosty, to zákulisní info a tak dále. Takže se určitě vyplatí nás sledovat i tam. Moc díky a mějte se. Čau.